V dnešním videu probudím ve vesmíru mimozemskou příšeru a pokud ji nezastavím, pohltí celou galaxii. Tohle je první město, největší mod do Minecraftu všech dob a Mr. Beasta stálo skoro 1 000 000 korun ho vytvořit. Na začátku bude naším úkolem získat klíč od Wardena a otevřít s ním portál. Jakmile do něj ale vstoupíme, probudíme tím něco, co mělo zůstat dlouho mrtvé. Naším úkolem bude se vydat do vesmíru a porazit tam požírače světů. Tohle je jedna z nejšílenějších věcí, co jsem v Minecraftu kdy dělal a doufám, že se to video užijete. Každopádně se můžeme pustit rovnou do toho videa. No dobrý no, dámy a pánové, tak já jsem se spawnul. Jo, to je hodně velký nezvyk vidět Minecraft bez shaderů, to je fakt hodně divný. Dobrý, já tady mám na začátek čestku s nějakýma základníma věcma, který budu potřebovat. Jako co se bude, musíme hned ze začátku porazit Wardena, takže myslím, že tohle je úplně to nejslabší, co mi může stačit. Dobrý, já myslím, že tohle by mělo stačit na to, co budeme dělat. Dobrý, tak první věc, co musíme udělat, je, že musíme najít Wardena, což možná se to řekne, ale myslím, že to nebude úplně jednoduchý. Já teda vím, že to Ancient City je tady v téhle hoře někde schovaný a zakopaný, takže se vydám tím směrem. A já doufám, že mi nezabere 14 hodin, než to vůbec najdu a vykopu, protože to je jenom začátek toho challenge. Jestli to najdu a Warden mi na místě natrhne prdel, tak fakt nebudu mít radost. Tak, tady je jeskyně, takže tohle myslím, že je správná cesta dolů. To, ale tohle je hodně dobrá jeskyně, já myslím, že tady bych to mohl hodně rychle najít. A myslím, že jsme to našli, let's go, to je určitě to město. Tak, teď je otázka, jak se dostanu dolů, aniž bych okamžitě summonul toho Wardena. Takže já mám jistý podezření, že jakmile budu připravený, tak ta věc mě prostě zabije na místě. Tak, jdeme dolů. Je tady někde ten portál, ne teda, že bych to v týpně někde viděl. Strašná tma, já skoro nic nevidím, to je fakt nevydržení tohle. OK, Ancient City, nádhera. Ajej, já vlastně tady nemůžu pokládat bloky, co? Já musím být potichu. Dobrý, jsme na místě. Momentálně musíme najít Wardena, protože on u sebe má klíč. Což znamená, že já ho musím zabít a ten klíč potom vložit do toho velkého portálu. Takže to je teď, co musíme udělat. Ajaj. Tohle byla chyba. Dobrý, já se přiznám, že já jsem v životě v tom Ancient City v survivalu nebyl. Já jsem reálně tohle úplně odignoroval od té doby, co to vyšlo. Já jsem vlastně nikdy v životě ani Wardena nefajtil, takže pravděpodobně nebudu vědět, co vlastně mám dělat. A on jako se tady nějak jako objeví, nebo co mám sakra dělat? Dobrý, já se na to vrhnu rovnou, já prostě tady budu všude skákat, jak králík. No tak. Tak pojď, Wardena přivolej, dělej. Oh shit, to jsem nečekal, že bude takhle brutální. OK, tak, mě zatím nevidí, ne, myslím. Tak, já upřímně ani nevím, jestli mám dost dobrý věc na to, aby ho zabil. Tak, 3, 2, 1, jdeme na to. Co? Dobrý, tak to se přiznám, tohle jsem fakt nečekal. Dobrý, jsem zpátky, musím změnit strategii. Tohle nejde. Už je to pátý pokus, ale on mě vždycky prostě jenom zabije. Já na něj jdu střílet odsaď. Nemá smysl dělat cokoliv jinýho než tohle. Opováž se schovat pod tu střechu, opováž se. Já vím, že tohle asi není ten Warden fight, co jste čekali, ale já fakt nevím, jak jinak ho mám zabít. Let's go, já jsem velmi férově vyhrál nad Wardenem. Hele, Warden key, let's go! Teď už jediné, co potřebuji udělat, je dostat se k tomu portálu, aniž bych summonul dalšího Wardena. Může se teď spawnovat ten Warden, když jsem právě jednoho zabil, nebo ne? Ajaj. Ty se upováš! Ne! Neříkej mi, že zpátky! Dobrý, konečně jsme tady. Hej, tohle mě stálo tolik utrpení. To Ancient City není normální. Já nevím, jak to dáváte, ale tohle fakt není k vydržení. Tak, pokud to chápu dobře, tak tady tohle by měla být tak věc, do který strkám ten klíč. A když to tam strčím... Oh shit, let's go, ten portál se otevřel. Holy shit. Co to je? Proč? Proč? What the hell? To je hodně zajímavý místo. Kde je to pro boha sem? What the hell? Já myslím, že torčky mi tu úplně nebudou jako k ničemu dobrý. Holy shit. První město. Možná kdybych trochu víc z toho viděl, co? Já nevím, proč je tady taková tma. Já jako skoro nic nevidím. Holy shit, tady jsou normálně města postavený. Hej, to je šílený tohle, ale to je reálně šílený. Vole, a podívej na ten most, který tu je. Proč to vypadá jako zuby, tamhle to vzadu? Vidíte to, co vidím já?
What the hell, co to je? Dobrý, já jdu prostě dál, předpokládám, že mám nějaký úkol, který tady musím splnit. Jestli tady narazím na dalšího Wardena, tak fakt nebudu mít radost. Proč se ta věc probudila? Proč se to na mě právě teď dívá? Co to je? Dobrý, tohle je šílený už teď, předpokládám, že tohle je ta příšera, která tady chce po... Co? OK, jdeme dál prostě, já nemám na tohle čas. Proč je ten... Ono to přetrhalo ten most, co si děláš srandu, ne? Musíme zabít tamhle tu obrovskou věc na obloze, nebo v té jeskyni, já upřímně vůbec nevím, kde to právě teď jsem. Hej, ono to normálně chapadlem zničilo ten most? Objective, find a way to defeat Eternis, takže Eternis je ten bůh velký předpokladem. Hej, tam je Warden! Neříkej mi to! OK, tohle, já už mám PTSD z toho, jak jsem se od něj získával ten klíč. To je krásný, vidíte to? Ta jeskyně má oblohu. Krásná jeskyně, ale podívejte se na to. Kdyby tady nebyl ten Warden, tak by to bylo tolik lepší. Hej, vůbec nad tím ani nepřemýšlej, jo? Jdi pryč, já ti nechci. Hej, ne! Nedělej to. Holy shit. To je obrovský. Ty mě nech, hej, zůstaň v té jeskyni, já tě nechci. V čem to tady sakra lezu? Neříkej mi, že lezu po chapadle. Holy shit, vidíte, jak velký to je? Co to je, proboha? Jo, hodně mě znervozňuje, jak to furt dře. Teď mě to skoro schodilo dolů. Neříkej mi, že je tady další Warden. Viděl jste to chapadlo, jak tady projelo? Jo, ta věc už mě hodně bedlivě sleduje, podívejte se na to. Hohohohoj, to mi neříkej, že tohle je normální. Hej, uklidni se, jdu prkna. Jdeme dál, tamhle tam myslím, že už je ten náš úkol, který musíme splnit. Nevím konkrétně, co to je, ale přibližujeme se k cíli konečně. Dobrý, ta věc by mě teď neměla vidět, takže doufám, že na mě nebude útočit těma chapadlama. Tak, co to pro boha? Ha? Co to je? Hej, uklidni se, jdu prkna, já tě nechci. Hej, to je kanon. Neříkej mi to? Neříkej mi to, to je normálně kanon! Už mi to? Hej, a jak je obrovský. Tak předpokládám, že to mám s tímhle sestřelit, že? On se to nabíjí, nebo tohle, co to dělá? Holy shit! OK, střílíme na tu věc. OK, pěkná kat. Holy shit. Tak tohle je fakt neuvěřitelný. Dobrý, tak tohle je dost možná nejvíc šílená věc, co jsem v Minecraftu v životě viděl. Ta věc je teď nade mnou. Hej, to si děláš srandu. OK, tak jsme ve vesmíru, dámy a pánové. Tohle se mi úplně nelíbí, ale zároveň je to fakt krásný. Co se děje? Proč tady popraskal časoprostor právě teď? Získej 3 Doombreaker části. Aha, takže já mám asi postavit zase zpátky to dělo, že? Ono to totiž zničilo ten kanon předtím, takže já mám asi opravit, nebo co? Okej, tady tohle asi má být portál, nebo co? Hej, podívej se na to oko, na té obloze! To je černá díra, nebo co proboha? Okej, já jdu do toho portálu, jdeme na to. Holy shit! Co to je? Nech mě být! Já to nemůžu ani odrážet, okej, jdeme nahoru. Hej, tak tohle je fakt šílený, ale. Jako nebudu kecat, tohle jsem nikdy neviděl. Tak sundám tebe, reskinutý gáste. Dobrý, tohle není dobrý začátek, už teď nemám ani polovinu hápek. Tak, prosím přestaň hořet. Hej, kde to pro vás jsem? Dobrý, tak tady je nějaký z těch gejzírů dalších, takže já jdu zase nahoru. Hej, to je fakt šílený tohle, to je fakt šílený. Se mám asi dostat úplně nahoru na tu skálu, nebo co to je? Okej, jdeme nahoru, no tak, gejzíre, hodně nahoru. Hej, podívej se, co je tamto v dáli, what the hell? Tak, myslím, že tohle je poslední skok nahoru a co to je, what the hell? Co to je? Tady je portál, no, to je super, já se s tím mám... OK, já jsem to získal, nádhera. Tak, máme první z těch 3 součástek toho kanónu, a se předpokládám, že to je ten kanón. Takže to je první lokace hotová. Co máme dělat teď? Tohle. Se předpokládám, že mám jít na druhou stranu, že? Nebo kam mám jít? Jo, tak teď jsme tam právě dali ten první díl, co do toho chyběl, OK. Takže to je fakt ten kanón. Tak, tady je další portál, takže do něj zase vlezu.
To je jako nějaká, předpokládám, mimozemská z budoucnosti robotická továrna, nebo co to je? Co to je? Co to je? Nech mě být! Jsou roboti, nebo co to proba je? Jak já bych z toho byl vyděšený, jo, ale oni jsou spíš tak strašně hustý, že prostě je to úžasný. Je to fakt hodně málo hápek, pánové. Vůbec nechápu, co jste čekali, že se stane. Blí, tak to jsem fakt nečekal, že dneska budeme fightit roboty, ale jsme tam, kde jsme. Tak, jdeme dál. Je tady něco, co mám najít? Já myslím, že máme najít součástku, že? Ale já vůbec nevím, kterým směrem máme jít. Jo, a tady je jiný robot. A tohle vypadá víc nebezpečně. To je výbušný. OK, všichni jste mrtví, tak co je tohle? Jako čekal bych, že tady někdo budou dveře, co? Ale momentálně úplně nic nevidím. Co to je? Neříkám, že mě to vystřelí dopředu. Hej, to je úžasný tohle. Jo, tady je fakt hodně robotů. Tak, to by bylo. To by bylo. Jo, ten úkol je tamhle tím směrem, což možná je potom dobrá otázka, proč jdu tudy. Jako můžu tudy jít, což jako podle mě je docela dobrý odůvodnění pro to, proč tudy jdu. Jo, oni se líhnou z vajíček, what the hell? Okay, tady tohle vypadá jako, že tam mám být, takže what the hell, kde to tady jsem? Hej, tady je těch robotů fakt hodně, okej. Okay. Můžete mi někdo vysvětlit, kde to probal jsem? Já myslím, že jsem tady špatně. Ono to vydává zajímavý zvuky, no, ale to já se všechno, co to dělá. Right click to disable. Jo, aha. Počkej, takže to jako generoval nějaký štít, nebo co? Takže tady mám být. Ono tam mezi tím úkolem a tamtou cestou bylo nějaký silový pole a já jsem ho měl jako zrušit. Takže musím najít ještě jeden ten generátor a pak se můžeme dostat. Jo, aha, tohle je to silový pole, já jsem totiž šel špatným směrem předtím. Jo, takže já si tamhle můžu dostat teprve, když zruším ještě ten druhý generátor, to dává si velký smysl. Kde je ten druhý generátor a se tímhle směrem, že? Panové, já vás budu úplně ignorovat, já na vás fakt nemám čas momentálně. Tohle ty tlačítka na skákání jsou fakt úžasný. Fakt jo. Jo, aha, tak tu jsem měl jít, OK. Tak, dobrý den, pánové, vy mě prosím nechte být, já vám jenom zničím váš generátor s vaším povolením. Tak, druhý generátor zrušený, takže předpokládám, že teď se můžeme dostat tamhle tam, kam máme jít momentálně. Tak, předpokládám, že tady ta brána by teď měla být otevřená, což předpokládám dobře zjevně. Tak, to bylo předtím to silový pole, let's go. Hej, neříkej mi, že tady je laserový most, o můj bože! To je úžasný. Dobrý, tak tohle jsem fakt nečekal, že dneska budeme dělat teda, ale dobrý. Tak tady je druhá součástka, takže teď předpokládám, že tudy se vrátím zase doprostřed. Tak opravíme kanon, zase znova. Nádhera. Takže mi zbývá už jenom jedna součástka, že? Jasně, že jo. Tak zase myslím, že teď se dostaneme na ten poslední ostrov, že? Jo, to je velmi zajímavý. Proč to vypadá jako boss arena tohle? Co je tamhle uprostřed proboha? Proč tahle věc vypadá fakt hodně nebezpečně? Halo? On má nad sebou nějakou věc, kterou asi potřebuju, ale Crystal Mage. Oh shit. Okej, on má magii. Tak to jsem... Co to je? Do prchna, on tady samonul nějakou černou díru, nebo co to je? Jo, a on tady má kamarádičky. Super. To co to dělá na zemi za kruhy magický hotel? Já ho jdu mlátit mečem. Okej, okay, on mě prostě odhodí takhle, tak to je dost nebezpečný. Okej, okay, už má jenom tak třetinu hápek. Kdyby mě nepronásledovali ti jeho kamarádi, co? On na mě poslal celou armádu. Ty zemřeš, kamaráde, dřív než já. Což je docela překvapující, upřímně. Tak, myslím, že by měl být velmi, velmi brzo mrtvej. Tak, let's go. Jeho armáda je taky mrtvá, nádhera. Dívejte se na ty kruhy, na ty obloze, hej, to je tak úžasný. Tohle jsem fakt nikdy v Minecraftu neviděl, nic ani co se prostě k tomuhle přiblížíte. Tak, poslední součástka kanónu, let's go. Podívejte, krásná je ta arena. To je fakt úžasný tohle. Tak, co mám dělat teď? Předpokládám, že teď už je ten kanón celý. Nádhera, takže teď asi prostě jenom vystřelím na tu příšeru. Přímo do jádra, let's go. Doufám, že to něco udělá tentokrát. Holy shit. Holy shit. Tohle vypadá úplně bezpečně. Co se děje? Aha,
Já myslím, že jsem tu věc porazil. Jo, já vím, že tohle možná nebylo úplně dlouhý. Já upřímně ani nevím, jak dlouho jsem tady strávil, čekal bych, že tak půl hodiny. Tenhle mod je opravdu neuvěřitelný. Vůbec se nedivím, že stálo milion tohle postavit. Jako fakt nic takového jsem nikdy neviděl. Tak tady máte seznam lidí, co pracovali na tom modu. Přišel by mi docela blbý, kdybych je neukázal, aspoň nakonec, když to celý postavili a já vlastně jim za to neplatím ani cent. Tak dobrý, no, já myslím, že tohle je konec, takže teď už jenom projít portálem a uvidíme se v příštím videu.